Takže zdravím vás u našeho Finecraft Let's Play s dnešním složením Hazik, Replay a Mudry. Čau. Já s Replayem půjdeme do dolu a Hazik vám objasní jeden takový technický problém. Situation. Ten technický problém spočívá v tom, že Fraps pěkně stávkuje. A jakoby v minulém díle, co jsme točili, jsme se vydali jako hledat tu kejvku, jak jsme vám říkali. To jsme našli, ale na konci jsme zjistili, no spíš já jsem zjistil, že vůbec se to nenatočilo. Natočilo se prvních 9 vteřin a pak se to vyplo, nechápu vůbec proč. Takže jsme si povídali sami pro sebe, takže to vypadalo jako divně. Takže vám dneska vám ukážem, no teďka vám ukážem, no spíš já, protože oni budou kupat tu farmu, ukážu vám, co jsme našli, tak jako první. Udělám rychlý souhrn. 4 farmy na pavouky, 2 na zombíky a 1 na skeleton. Mluv. Jo, tady je jeden z těch 4 na zombíky. Fakt je to jako fakt dobrý, protože ještě nikdy jsem se nesetkal, hele, tady jsme ten proskoumal, ještě nikdy jsem tak se nesetkal ne. S tímhle. Přesně, aby jsme prostě 4x farmu na v jedné kejvce, 4 farmy na pavouky, 2 na zombíky a 1 na skeletony. No. To tu normálně máme všechno. A hned u našeho baráku, prostě všechno, po ruce. 9 farem, prostě 9 farem, to je, no 9 spawnerů jsme našli hnedka u sebe a to je jako fakt docela dost dobrý. A hlavně nejlepší, sakra, na začátku Mudry na mě takový, to je blbost, na pouští nic není. Jednou ale to jsem určitě neříkal. To si říkal, to si pamatuju, už ale play. Něco taky říkal, no. Jo, něco taky, jo, určitě. Hele, už máte vymyšlený, kudy to povede? Jak no, to tak jo, už to máme, už to máme. Vymyšlený. Kde je ten druhej? Yes, sir? To jsem už moc daleko. Jo, tady je ten druhej, tady je ten druhej. Yes, sir? A, takže někde tady bude, tady někde bude ta sběrací místnost, jak máme ty pec, ne, to jsme moc blízko. Myslím, že tomu vůbec nerozumíš, my už to máme ráno. Jo, už máme tak jako já nevím, pánek, máme, tady nad máme tím dvě hodiny přemýšleli, tak jako kdybych tady nad tím jaký dvě hodiny? Přemýšlel, jaký tak to taky. A tři, já se tam pro tebe dojdu. Hej, tak Hazíku, pojď sem. Ano. Ano. Normálně už to máme vymyšlené, dokonce máme děkovný trička máme udělaný. Tady povede jakoby první prout, ten poveze sem ty pavouky. Poveze někam sem si no. A z tady toho druhého půjdou. Hele, ale mně to přijde, že to máte jako ten proud, že bude strašně blízko u toho spawneru. Ten spawner musí být uprostředka, no, je to lepší. No teď jo, teď na každý straně 4 bloky, já to ještě nemám vykopaný, počkej kuku. No tak to vykopej a pak to. Tak když pak taky ukážu, jeden, no. Jeden nebude tolik no dávat, ale prostě je to pořád víc jak jeden. Prostě jsou dva. Prostě double XP farma. Já chápu jako... Fakt double jo, já myslím, že je kvarto ty jo. Ne, double, já mám na singlu. To je pohoda náhodou, to si pak si pohrál. Já taky na singlu, double. A je to krása jako. No, ty si můžeš pohrát s něčím. No ne? Dobrý, ty si pohraj s Florianou mámou. Pořádně. Myslíš, ne, myslíš, že je slepice. Že já bych rád, aby mi ho tam snesla, hej. Asi jo. Já myslím, že mi ho tam snese. Jí to tam profouknu, fouknu jí ho hej, tam. Proč to tady zahazuješ tím? Tím koblem. Ou. Proč to tady zahazuješ tím bude koblem? To? No stejně bude ne... jenom jeden nad tím. Ne, to musí být nebudem... víc nad tím. Zomry, zomry. Dobrý. Tam... No když to bude víc, tak ji budou zůstávat na stropě. Tak je to sundá dolů jakoby. Ne, nebudou, koukej, protože... Ty proč by zůstávat ale jak to má na stropě? Být do, jak to má být do vzduchu od toho spavnu? Spavneru, dvě no teď se o tom bavíme, teď se o tom bavíme. Proč by to mělo zůstávat na stropě? No já jsem to tak alespoň na singlu měl, že mi vždycky, když jsem to nechával dva bloky, tak mi zůstává tak na stropě. Takže musíš udělat tohle, koukej. Ne, vedle. Musíš tak dát bloky a nezůstanou ti na stropě. Pak se musíš jo? Akorát jo? Nějak normálně postavit. A můžeš to myslím udělat dokonce, no takhle. Takhle vysoký by to mělo být. No, pomohl jsem ti. Haziku, pojď mi ukázat, jak to mám mít já vysoký vlastně. A dolů to má být dvě kostky, viď? Jo. Jo. No dvě pod to a dvě nad to. No vidíš, se mnou žádný problémy nejsou. No to je rychle vykopaný. Ne, protože tady je většina hlína. Machruješ, hele, osvíci to. Jo, ty máš ten spawner, dobrý. Tak já ti taky pomůžu. A ne, tak
tolik osvětlení ten spawner není. No, můžeš jít, já se to vykopu, já mám svoji lopatku. Dobrý, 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 já jsem ti chtěl napomoct. No, běž si pomáhat jenom. Proč je tady ta díra, to se mi tady nelíbí. Ta díra, tam jsem já, počkej, aha, ty myslíš tu, tři. Jasný. Já bych, normálně pořád uvažuji nad tím, že ho tam Florianovi má mě asi loupnu brzo. Jako... To je něco. Ale už to mám, už nějak ten prout. Počkej prosím tě. Já teď přemýšlím, jak to tady chcete udělat, víš. Čeká, ti vykopu takovou jeský klas. Tak říct k sobě. Dobrý, já tobě. Počka. Jo tak, jo, dobrý, dobrý. Hele. No. Jenom doufám, že se nám to nestane to, co u prvního serveru. Když jsem byl zapnutý já. To trochu nestíhalo. Tady je ulička, jsem prokopal k nám. Já dobře. Tady by nevadilo, nevím. Prostě musí se to nějak spočítat, rozvrhnout. Ale jak to má být do vzduchu? Mi řekni, já ti hodím ten kobu teda. Ale tak to je jedno, jak to bude do vzduchu. Jo tak počkej, tak to už tam mám dva. Tady to odkopu. Hlavně tady to musí zaházet. Jestli... No já to jdu zaházet celý. Jestli to je finální teda. Jo, je to finálovka. Je to finální kampaň. Jo. Ne, kdo mě zase otravuje. Ještě, že mám tak potichý zvánění. Teď by si slyšel tvoji oblíbenou písničku, Mudry. Mosa. Mosa. A se... No dál to už nebudu zpívat, nebo se ale ať volá kdokoliv, tak nejkašlu. Co když třeba volá tvoje máma, že třeba hoří? Jo, tak moje máma na tu kašlu taky. Hoří jo, tak kde prosím tě, umíš v práci, že hoří. No ale a to se nedozvíš, to se nedozvíš, taky to zvedni a hej, proč dozvíš to. Proč to zaházel? Teď to máš jedno, ne? Nemáš, oni se pak budou spawnovat na té podlaze, protože se spawnujou dva To je ale úplně jedno, hlavní jde o to, že prostě to nikomu to nezved, co když třeba, já nevím, se něco děje a prostě ty... Asi se něco děje, protože někdo, teď mi někdo volá. Viděl jste někdo teorii velkého třesku, viděl jste někdo? Třeba fakt hoří, hej, zvedni to, ty debílku. Ne, nebudu to zvedat. Možná ti umřela babička, hej. Jo, dobrý, prosím tě, aby to by neumřel dědeček. Je to slyšet, že mi někdo volá. Ne, a jde slyšet. Dobrý. Ne, neříkej, co jde slyšet. Ani nikdo sakra neberu vážně. Nebo já nevím. To je dobře. Jo, a teď no, chcete už ten to prompt mám. Teda, kam to chcete vyvíst? Já bych ti řekl, kam to chci fout. Tak počkej, ne, tak tady jsem vykopal malou cestičku, to ti může pomoct, ne, k sobě. A jako co s tou cestičkou? Že by tam třeba, když si to vezmeš tady, dvě kostky doprava a mohl by tam být ten prout, ne? No zase ne, tady by to zase nebylo uprostřed u tohohle. U jednoho to nebude uprostřed ten prout a u druhého to bude krásně na hraně. Uprostřed. Tak si vyber. Jaký prout uprostřed? No uprostřed. Ne, tak tady potřebuješ vodu, no, ne? No to vím. Na tady tu stranu, jak to kopu. No ale když se budeš kopat, tak u tohohle to zase uprostřed před spravnem. No tak tenhle ten, koukej, tenhle ten třeba vyvedeš tudy. Jako tady, tudy. No, tam tudy a nějak se to protne a tam rovnou se budou rodit jakoby... No a sběrací místnost si uděláš třeba tady. Přesně a budou dvě ze dvou stran ta sběrací místnost. No a prostě budou, pojedou tu odsuď a odsuď takhle. Okej. Okay. A pak jenom takhle, tady je zamáčkem a tady dva pistony pěkně, nebo tady dva pistony. Takže... Mám dva beliky z vodu, chcete nekonečný zdroj udělat? Jo, udělej ho určitě. Jo. Jsem věděl, proč brát dva byliky. Bude to takový sice trošku amatérský, ale tak to je jedno. Aha, tam kde jsem udělal nekonečný zdroj, ty si to kopej. Je, co děláš, proč tady máš nekonečný zdroj vody, asi když tam vidíš, kde je ten kanálek. Tak počkej, tak já tu vodu vemu. Už si máš pryč?
No, můžeš. Dobrý, pořád mám naplněný dva balíky na štěstí. Tak já udělám jinde, počkej, třeba... Ne, teď jsem tam spadl! Počkej, kam ho udělám, kam ho udělám? Já nevím, kam ho mám fouknout. Počkej, tak jsem třeba. Ale no tak. No tak jsem ne. A tady to někde musí snížit. Jo, tady. No, má to nekonečný zdroj. Tady u toho bych to udělal jenom jeden pod tím, protože a jelikož je to o jeden to, o jeden vejš, než tady ten. Víš, aby to bylo stejně. No, tak jo. Ono to snad nebude tolik vadit. Jako ono by to určitě šlo nějakým proudem vody, jo, ale... No, přesně, to bylo na dlouho. Modrý, už to máš? Nějak obkopej kolem té farmy, ne to obkopej. No konečně, ty, já jsem si zomrskal, ne? No a to vypadá nějak pěkně, ne? A to vypadá. Jo, dobrý, tak já jsem to chtěl udělat z bílého dřeva. Ne, tak to vypadá líp. No takže byste... Počkej, počkej, počkej. Tu vodu třeba tam dát nějak, jakože... Ok, tak já to udělám. Replay, ty obkopej tu farmu. A... No. Takže mám tam dát už tu vodu, jo, natýct. Jo. A proč je tady tohle? To tady nemá být. Ty už natáčíš haziku? Jo. Jo, dobrý. Takže jsme tu zpět. Ty jsi říkal, že jsem zpátky. Ale tady to nevychází. Jo, aha. Ty... Tady to nevychází, tady to nevychází, nevychází to. Pom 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 pom. Protože dobrý. Tady má být ještě to jedna na ten proud, jo. Jo, sorry. Tak mudrý. Chybí mi tady voda od tebe. Au, au, jde vám tam pavouk na návštěvu, najde po mně. Tak tady ne. Aha, tak takhle to asi nepůjde. Vy jste to udělali moc malý. Ne, ne. Je to úplně přesně. No tak to teda není to vůbec přesně. Ale ti pavouci se rodí. A kde je to? Kde je to malý? Replay, dívej. U Modrocha to je malý. Dívej, ten pavouk už šel zase tam na to rohu. To úplně, aha. Když budeme stát tam. Hej, Modry, máš to o dvě malý, jako jo. O dvě, to je blbost. To teda není. Se sem postav, koukej, se sem postaví a co, nic je neodnese. Počkej, jsem to počítal, sakra, ne? Máš to mít máš takhle. To, no máš to malý, mudrý. Tady to máš tři, mám, no. Mám, no, vidím to tady, potřebuji přidat. A tady máš taky tři, no. Potřebuji přidat, no. Tak toho jsem si nevšiml, ne, jo, dozadu já jsem... nekopej, dozadu nekopej. Ne? Ne, sem pojď. Sem tady to musím vykopat o dvě. To se pořeší. Hele, víte někdo, kolik nahráváme? Asi no, už docela dost. Asi něco, no tak výjimečně to ukončíme, když tak tady. Tady někdo vstavil XP farmy někde, co? Ne, já jsem to špatně spočítal. Ani neví, že voda teče 8. Ale to vím. Jen se to udělal 4x4 a vlastně mi nedošlo, že ta voda musí týct, no. Teď já na singlu mám také a hnedkom dvě vedle sebe, asi o 10 políček vedle sebe. Hasku? No. Víš, jak jsme to tam zvyšovali? No. Tak to jsme si udělali blbě, protože tady jsme to zase museli rozkopnout ten proud, aby to teklo dál, že jo? Ne, ono to bude v pohodě, protože on to tady nemá to, víš. On to tady jo, takhle. Takhle dolů, vole, no. Normálně se tady skopne ještě, vole, no. Jo, tak oká. Teď můžeš pustit tu vodu, ne, nemůžeš, tam máš to tady zaházen.
Jo, nepustil jsem ji. No, dobrý. Jo, ale tady je ten prout vody, tady... Wow. Musíte někdo to... Ten nekonečný zdroj tady musíte někdo zničit. Já nemám dva kyblíky. Po druhý. Tak proč ho neuděláš trošku dál? Tady udělám. No, dobrý, to krásně vyjde. No, tady se mi to ale takhle nelíbí, počkej, to musím udělat takhle. A to mě nějak asi přes offscreen uděláme na skeletony farmu jenom jednoduchou. No cože, ono to nevyjde o takový kousek, to, tak to nasere. O tři kostky, ou. Oh. To snad ne, jako jak to tady pořešíme, počkej, tak. Takže asi tak. Počkej, tak to tady ještě je o jedno pro... No, a tady je jakoby o vylejzat. No, bude. A tady jsou to. Tady se budou držet. Jo. Dobrý. Hej. Takže. Ty vole, já tam pokaždý spadnu, ne? Jo, asi jo. Dobrý, jak je ta žlutá vlna, tak budou pistony a bude to nahoru, to bude. Tak teď to pojďte nějak zaházet, aby jsme to... nějak mohli zkusit, jestli se budou stakovat. Rychle. Ne. Hraješ si na schopku replay? Hej, Mudry, tak jako mohl bys něco pro to udělat, aby jsme to měli hotový. OK, stavím. Chudák. Aha, takže replay. Asi tady níž, co? Tady asi níž, no. Replay mazivu tam zať! A dej ti trošky zať pryč. Ještě nedávej pryč. Ne, ještě ne. No tak ještě jako furt tady vidím, že tady nemám hotový. Sorry replay, ale zaházím tě tam. Přesně, už nemůžeme čekat, nemáme více času. Jo, musíme to rychle mít hotový. Ne, tyhle, ty jsem debil. Ano. Souhlasím s tebou, hej, hezik, prostě máš pravdu. Hej, proč se zahazuješ, víš kolikrát to ještě bude měnit? Ty to budeš měnit. No vlastně budeš, no. Ohni, modrý ohni. Pust tam tu vodu. Prosím, pust tam tu vodu. Jakou vodu? V druhý ty. Prostě jo, v té místnosti tam. Jo. Vodu. Jo už. Replay? Tak pokus číslo jedna. Počkej, takhle by to mělo být. Jo, můžeme zničit torčky. OK. Replay. Asi. Co je? Znič torčky. No a co já tady jako v tý místnosti? No tak vidí ven asi. Jo, aha. Pojď tady se stavit.
Já si myslím, že co? Já budu asi mrtvý, já budu počkej, asi nějak mrtvý. Nahoru. Dej tam po co, dej v tom kostku, ochráním tě. Počkej, ne. Dělej. Co myslíš, nejde to? Mám, dal si mi. Tam si dal. Hej, ale mohli byste mi třeba pomoct, protože já jsem tady asi mrtvý. Aha. Určitě. Určitě nás jich tady je 8, jako je tady celá ne, armáda. Ne, proč to ničíš, mudry? To má být. Ne, chce, aby jsme zničili ty? Nebo to tam má být nějak jako speciálně? No to tam mělo být, jo, ty grily. Mám to tam dát? No ty dvě kostky na tím, to tam jdeš pár kundry. Nevím, o jakých dvou kostkách se bavíte, a ty vole, tak... Au, já to nestih. Au. Au, zaboj, já se nevím, jak ho tam dostat. Ježišmarja. Já taky ne. Sakra, au. Něco zase do mě kouslo. Dobrý. A to mě odhazuje nahoru, jau. A kudy teď nahoru, jako? Já, počkej. Já to kašlu, já se dostanu sem. Tak a dělej po té kostce tady nahoru, mazej. Okay. Mazej! Počkej! Tam! Ne! Zazdí to! Ne, uteč! Počkej! Utekl jsem! Chci mě replay! Chci mě replay, no taky jsi hodnej. Tak to zabožená. A ty tam tu vodu zase nepustil, mudry. Počkej, já jsem mu pozbíral věci, nevím, jako. Nevím, jak tam stavět. Au! Oni vylezli z té druhé farmy. Tak když je to otevřený, ještě by nevyřeli. Jo, tak proto mě tam zabili, že jo? Protože jsem to zapomněl zabili. Ne. Hej, já mám půl svíčka. Hej, ale jak se dostaneme tam? My tam vlastně jsem říkal replivat, kope tu farmu nějak a co tam dostaneme. Ale to vlastně nemám. Já nevím hlavně kudy tam. Tohle bych pořešil přes offscreen asi. No tak tu cestu asi jo, no. To cestu jo, ale tak pokud neuděláme, no dobrý, na schodech jako skeleton, dobrý no. A já nemám nic. Kudy? Mrtvé tomu teču ti. Zhebně tam na těch schodech, počkej si tam na hazika. Dobrý, já už jsem tady, víš. Tak si počkáš, půjdeme nahoru. No dobrý, kudy? Pojď za mnou. Tady je tahle ta první farma a my to nemáme jak cestu k tomu. Vybíral ještě. Jo, tak někdo teda musí vzít to. Víš ne. Tady nikde kopat, tady nikde, ale já nemám kou. Jo, dobrý, a tady jsou skeletoni. To je, ne! Tyve, dávám si skeletona rukou, dávám si ho rukou. Jo, já kostí, tu máš, chytej kost. Zomry, hodil jsem po něm. Jsi hodnej. Tak já to na chvilku stopnu. Počkej. A my se tam dostaneme nějak, jo? Tak zatím. Zdravíme vás zpátky. No, pro nás to byla docela doba. A tak jak jsme to vyřešili, když vidíte, ono to nejspíš fungovat nebude, protože těch bugů je tady fakt hodně. Je to trošku zabugovaný, že ti pavouci skrzeď jdou zabít právě, že skrzeď. A jak do nich bouchne, tak je trošku odhodíte a už jsou najednou nad tou kostičkou. No, takže pokud jich tam budete mít 30 a najednou uděláte s tím. Teď mi to vypadlo, pomož mi. Jak Stone. Je to zmáčkne. Pistón. No, stonem to uděláte a 900 pavouků mělo vylíst, to už se nám párkrát stalo. To není moc dobrý. No, takže nejspíš XPčka budem dostávat od skeletonu nebo od zombíku, protože tam to asi udělám přes volnej spát, ne? No, asi jo, no. A maximálně kdyby tady jeden byl, tak možná. No. Možná jeden, no. Takže ale i tak v příštím díle vám ukážeme, jak to zapojit, protože v single playeru to normálně funguje. Takže vám ukážeme, jak to zapojit a... Přesně. To všechno, to bude, prakticky to bude díl na... To bude díl až na pondělí, co? Ne. No, ne, na... Neděli dneska. Nebo sobotu. Na sobotu, dneska na sobotu. Dneska je čtvrtek. Na neděli přece jsou ty speciální díly od nás. Jep. To já... Já ještě jsme neřekli, co, kdo co bude dělat. Ne. Tak to je dobře. To necháme to jako jim řekneme pátek asi zítra, no. Stejně tady pan Hazik jde do školy. Já teda ne, replay, já nevím, ty jdeš do školy? Asi, taky ne. Taky ne, to je dobře. Takovýhle život. No, takže tohle to zapojíme v příštím díle. Yep. Takže já se s váma loučím a... Pro dnešek se loučíme všichni. Jo. Takže čau. Ahoj. Tak, čau.